Takže ahoj, vítáme vás teda u toho vašeho slibovaného videa s demoliční četou. A budeme potřebovat opět TNTčko, Redstone Torch, Redstone a Repeater. Jenom dodám, je tady se mnou opět Josef 15 Machala. Ahoj lidi. A můžeme se do toho vrhnout. Takže tady Josef udělal už TNTčka pod tím. To jsi neměl ukazovat, ale to je jedno. Teď tam budu navádět Redstone. Teď se ti to hrozně seká, ten Skype. Aha. Tak, navedu tady Redstone. No, mám tam dát Redstone torčku. No, pardon. Redstone torčku ještě nedávej, to by to jinak odbouch. No, takže. Tady někde by byla ta Redstone torch a... Můžem teda do toho... Nasázej tam ty TNTčko, prosím tě. Jo, takhle... ti říkám, jdeme do toho a já tady ještě udělám. Ty kámo, ten skáp se ti fakt hrozně seká. A tady jsem to celý zadělal, no. Celý barák musí odbouchnout i ze zhora, takže já to nastřílím. Jo, navrch tam i teda TNTčka nahoru. A mám zpět takhle. Tady navedeme Redstone. Jak se demoluje dům? Ale jednodušší přírodní demolice je jednodušší v tom, že stačí, když odbouchnete creeper a máš TNTčko. Ano, je to pravda. Akorát, že ten odbouchne, i když, teda ten bouchne, i když nechceš. Tak. Asi tak, no. Tak naveď to, ty mrec. Tak jo, jdeme na odpalování. Počkej, já tady jenom za masku. Dělej. Mostom. Ty dveře oprav. A právě, že nemám ten blok nějaký, mám bedrock. Idiot, no. Počkej, já to opravím celý. Celý, já jdu dovnitř. Idiot, který idiot to takhle udělal? Udělal jsi i na střeše? Neudělal. Neudělal. Ale to musíš na vysvětšení. Ale tady je, tady to narveme TNTčkama. Mě s tím pomoct. Jo, jo. Proč já se tam nemůžu trefit do ty díry. Já si udělám svoji novou. Ještě je hodně tlustej asi v tomhle. No, asi jo, no. Na, ze zhora to naveď, co to tady děláš, že to bouchne pořádně. Takže já jdu dolů. Nějak by to teda chtěl navíc. No. Jsme měli mít předem připravený, aspoň by to líp bouchlo. Jestli přes střih kabel, ale budíš. Počkej, ještě to neodpaluj. Já vím. Aby si sem nějaký blok, například. Kabel, ten stejně nepotřebujem. Ty vole, ty jsi to tady zavářel. To hezky vybouchne, bum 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 bum. Tady celý narvu. A tu udělám díru. Hele, co jsi udělal? Ty už to odpálil. Ne, já tady navádím ten redstone. Ty vole, bacha, to je nebezpečný si s tím zahrávat. Porný. Tady celý vybouchne. Ne, hlavně se nechat se koukat, jak jsem to tady udělal s tím TNTčkama. No tak jo, můžeš. Počkej. Nemůžu. Ty to tady trochu vybouchne, no. Tady je ten redstone obvod. Pojď se kouknout. Počkej, já tady jenom... Ale rychle. Mám takovej pocit, že nám asi nebude dosahovat šťáva, tak tam budeme muset dát... LOL. Tak tam budeme muset dávat po cestách repeater asi. Tak, dobrý, jdeme na to. LOL, to jsem měl zadělat, ono to stejně bouchne samo, jak to na to. Tak tady ještě tady takový odbouchnu, já to ale mám velmi velkou atomovou bombu. Repeater. Tak, tady to takhle navedem. No, tak snad to bouchne, no. Počkej, děláme tady velkou bum bum. Ty, tady trochu vyzdobím.
těma TNTčkama. A tady ještě v obědu, že ještě to nestojí. Okolo celého baráku. Ne, ať to není vidět, idiote. To je jedno. Tady to chcíš, ve, to bude vidět, co to je pak za demolici, to nesmí vidět ve skutečný život, to není. Ale je. Rozhodně nedávaj k TNTčka, ty jo, kolem baráku, aby to šlo vidět, to pak diváte zase. Ne, jsou jenom to, pod tím baráku. Si budou myslet, že jsme za to nějaký trapáci, vole, oni si to stejně myslí, že jsme nějaký trapáci, no. Tak jako co? Buď to dělej pořádně, nebo to nedělej vůbec, takhle ti to povím. Já to dělám. Jsi tady dal cobblestone, jsi tam měl dát TNTčko. No, na TNTčka nejdou dávat redstone. Jsou tady celý poukladě, jo. Hej, lol. Takhle jo. Fajn, ty to tady zakopečkujeme. Hej, zakopečkuj to. Kde? Takhle. Jo, mám hlíno. Takže odpal bude za chvilinku, ale bude to vážně velká šuma. Tak nám fanděte, co to vydaří, ne? O, ještě abychom nepřešmykli šťávu. Počkej, počkej. Tak já sem dám tu. Tak. Tady dám další refreeter a dáme ho na nejvyšší stupeň a to boom. Tady to jsem nechtěl. Tak, můžu? A můžeš. Dva, jedna. Lehni na zem, prostoupá. Já to natočím ze zhora. Ne, nenatočíš, lehni. Tak, a teď. Utíkej! Zachraňte se, kdo může. Oh, oh my god. Oh. No, a je po demolici a vidíte, co způsobí jenom pár TNTček. No, takže... Hej, co je? Tohle všechno a my se s váma loučíme. Čuj. Vy máte TNTčko. Pryč! Takže my se s váma teda loučíme. Ahoj. Ty krá.